Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u videa na moje nejoblíbenější téma, a to jsou vlasy, a bude to vlasový update na konci léta. Protože téma vlasy je moje nejoblíbenější a není to z důvodu, že jich nějako nejhezčí vlasy na celém světě, nebo že bych si to myslela, ale je to jednoznačně téma, který já miluji nejvíc a nejvíc ho užívám, takže jsem se na to strašně moc těšila a doufám, že se vám to bude líbit taky. Bohužel se léto překlápí do své druhé půlky a je na čase se podívat, co na to naše vlasy, jak to zvládly, jak to přežili. A je víc než na místě se jim po létě trošku pověnovat, aby nějaké mírné škody byly ještě opraveny dříve, než udeří opět krutá zima. Takže o tom bude dnešní video, ale nebojte se, nebude to jenom o té péči. Mám připravených 5 otázek, které mi přišly nejzajímavější z těch, které mi od vás přišly. A ty bych chtěla jako dneska zodpovědět, co to zajímavý dotazy a ještě mnohem zajímavější jsou pro mě odpovědi na ně. Zajela jsem se na to připravit rovnou do Prahy, rovnou do Akademie Framesy, protože se mi o moje vlasy profesionálně starají už víc jak rok a tak mají moji důvěru, které jsem opět neváhala zneužít. Takže můžeme jít na to. A hned tu máme první otázku a to je z domácí stáje. Ano, je to moje otázka. A to je, jak do vlasů dodat nějaký ten tvar a objem, aniž by se ničili. Ano, nechci víc než všechno, ale moje jemné vlasy teplnou úpravu prostě nezvládaj. Nebudu vám lhát, prostě čím jí s těma vlasama dělám, tím je to pro ně lepší. Takže jsem se neváhala zeptat Sebastiana, který se mi o ty vlasy celý letošní rok staral a ten mi skvěle podle mě poradil. A ano, modří už asi vědí, ostatním to prozradím. Část toho kouzla je ve velkých studených natáčkách, mimochodem a to je tajný, ale velký natáčky se používaly i na přehlídkách Victoria's Secret, byly to jako objevný hezký účesy, takže... Proč ne? Šla jsem do toho, ale asi vás zrovna nepřekvapí, že základ toho účesu je ve stylingu. A tak jsem si do vlasu včera po umytí dala hodně štědrou dávku tady toho pinového tužidla ze stylingové řady Formy s číslem 401 s fixací číslo 3. A musím uznat, že jak některé výrobky hlavně slibujou, tak tady je napsaný, že je to strukturační objemová pena. Tak já musím říct, že tady to, ta pina splňuje naprosto do puntíku, protože jsem vyběhla včera dokonce s mokrou hlavou. Ano, já vám by se to nemělo. Ale ty vlasy mě doschly do tak nádherného objemu, aniž by jsem s tím musela cokoliv dělat, že tady ta pina si mě naprosto získala a vůbec mi nelepí moje jemné vlasy. A v druhé řadě, samozřejmě jsem si tam dneska hodila ty natáčky a určitě už jste zvědaví stejně jako já, jak to dopadlo. Já jsem teda zvědavá moc. Takže jdeme se na to podívat. Tož... Docela dobré to je. Asi si teda ty natáčky musím koupit na celou hlavu a ideálně, kdybych tam ty vlasy dala ještě jako vlhký a čekala třeba celý den, to by bylo super. Takže to určitě někdy zkusím, tak když mi to takhle hezky sluší, tak můžeme jít na další otázku. A další otázky mi chodily hlavně teda do directu na Instagramu. A druhou otázkou dnešního videa je, co s mastnýma vlasama? Sama za sebe musím uznat, že když mám na vlasech dlouhý odrosty, tak se mi ty vlasy opravdu hodně mastí, takže tady ta otázka hodně zajímala i mě. A samozřejmě jsem na to dostala super odpověď jako první. A to bych chtěla hrozně moc doporučit. Už jsem spotřebovala 2 balení a tady mám 3. A to je věc, která jednoznačně řeší příčinu těch mastných vlasů. A to bývá mastná pokožka hlavy. Tenhle produkt, který už jste určitě už u mě viděli, se jmenuje Scalp Detox Essence a používá se na vlasovou pokožku. Než si ty vlasy jdete umýt, třeba půl hoďky před nebo 10 minut předem. Záleží, kolik máte času, ale ty vlasy jsou potom fakt krásně svěží, vyčištěný, vydrží mi vždycky ty vlasy mnohem déle, jakoby nemastný. Takže tady to jsem si hodně oblíbila a zároveň jak to obsahuje v sobě ten mentol. Takže je to nejen v létě opravdu osvěžující záležitost a je to hrozně příjemný. Druhá věc, kterou jsem v rámci boje se svými odrosty byla nucena objevit, je tenhle ten Balance šampu, který pokud máte fakt mastný vlasy, tak... Je to zázrak. Vůbec nemastí, jenom skvěle čistí. Obsahuje citronový extrakt, díky tomu i voní po citroně, že to je hodně jakoby příjemný. A obsahuje vitamin H a zinek. Zároveň spolu s doporučením na tenhle ten šampon jsem dostala tip, že stačí používat vlažnější vodu, nebo ne úplně horkou, ale jakoby vlažnější
a že to taky pomáhá, aby se ty vlasy úplně nemastily. A poslední rada, a na to nemám produkt, je, prosím vás, nehrabte si do vlasů jako já, prej to maštění hrozně moc zhoršuje a já vůbec nejsem schopná se to nějak odnaučit, ale tak musím na to myslet a třeba se to zlepší. A třetí otázka je stará snad jak vlasy sami a je to otázka na téma, co dělat, když vlasy nerostou, tak za sebe, a to vám ukážu asi důkaz místo slibu. Mně takovejhle kusanec vlasů vyrostl teďka od března a to přesně po tady tom Digifying šamponu. Mám pocit, že mi strašně vyhovuje a ty vlasy to vždycky tak hezky jako nabudí a jsou i takový trošku zpevněnější a mám pocit, že rostou jako z vody, protože takovejhle kus jako za půl roku, kdo to má. Takže na tento šampon nemůžu dát dopustit, ale přesto mi kolem obličeje, ty vlasy zničený, ty vlasy nedorůstají do stejné délky jako ty ostatní. Takže jsem se rozhodla naprosto cíleně tyhle ty zatěžované vlasy kolem obličeje podpořit a to tímto energizing sprayem, který si stříkám do tady těch oblastí po každém koupání. A je to opět záležitost trošku s mentolem, takže to hrozně příjemný, dá se to i do těch vlasů masírovat a dalo by se říct, že to je takový aktivátor růstu vlasů pro běžné použití, protože já žádný jakoby nemoci vlasů víceméně neřeším. Já neřeším nějaké jako vypadávání nebo že by mě vysloveně nerostly, já jenom řeším prostě mechanické poškození, prostě za to si můžu totálně sama. Ale pokud máte úplně jakoby opačný problém, že vám ty vlasy třeba vypadávají, tak na webu beautyonline.cz, jinak bude i kód tady, mají v sortimentu i ampulky, které obsahují vlasový aktivátor a to je opravdu jakoby koncentrovaná výživa pro ty cibulky a myslím si, že by to mohlo být super. A rovnou za sebe říkám, že kdybych tenhle ten problém někdy řešila s vypadáváním vlasů, tak jako první bych vyzkoušela tyhle ty vlasové ampulky. A čtvrtý dotaz v tomto videu se týká situace, kterou jsme určitě každý z nás taky někdy řešili. A týká se, co s krepatýma vlasama. U krepatých vlasů, teda Imho, ano, Káťa, wannabe odborník, tak jsou za mě jednoznačně dvě varianty krepatých vlasů. A první varianta je, že ten vlas už jakoby krepatej roste a s tím se nic moc nedá udělat, to jsou pak takový jako vyšší dívčí, to je víc na kadeřníka, aby s tím něco jako vymyslel. Ale pokud se nám stane, že máme krepatý vlasy po nějakým jakoby zásahu, což ano, známe to asi všichni, tak je dobrý těm vlasům dát hodně výživy, hodně je regenerovat, snažit se je netepelně upravovat, nežehlit, nekulmovat. Já vím, že to teďka zní jak jako návod z pomocné školy, ale tohleto kolikrát těm vlasům prospěje nejvíc a nechat je prostě odpočívat. Ale dá se tomu samozřejmě pomoct i péčí. A samozřejmě tady mám řadu, která je odborník na slovo vzatý přesně na tenhle ten problém a zároveň tahleta řada vhodná teďka po létě, kdy jsme těm vlasům teda dávali, já jsem jim dávala v bazénu teda často, co proto, a mám tady odborníka na tyto situace na slovo vzatého, je to řada Repair, která je se slunečnicovým olejem a s mandlovým proteinem, což zní už jenom takhle jako super kombinace. Tyhle ty tři věci, to už je taková klasika. Šampon v tom perfektním hranatém obalu. Já miluju tady ten tvar lahviček. Pak kondicionér, takové balení dří strašně dlouho. A maska v pixle, to taky miluju. Ale co mě úplně vystřelilo z trenek a už mám tady druhý balení, tak naprosto celým srdcem, na celý čáře miluju tohleto vyplňující fluidum, který je z té řady Repair stále. Jmenuje se Repair Velvet. Dokonce doufám, že to není blbý říct. Tady to sérum Repair Velvet vystnadilo z pomyslného trůnu tohleto sérum na konečky 117 ze stylingový řady formy. A to se věru nestává každý den, abych objevila takovouhle topku. Každopádně, kdyby vás zajímalo, v čem je to gro tady toho produktu, tak je to vyplňující fluidum a aktivní látky jsou slunečnicový olej, ale hlavně kyselina hyaluronová, kterou si prostě celý Instagram prostě píchá do rtu a do vrásek a tak. Ale mě to dělá hrozně dobře na vlasy. A asi není úplně teda divu, že jsem s tím takhle spokojená. A to není jediná věc, kterou mají v této řadě s kyselinou hyaluronovou. Teďka to nejlepší nakonec. Mají i sérum, které se prodává v takovéhle krabičce. Uvnitř se skrývá takhle 6 ampulek. Aktivní látky těle těch vysoce koncentrovaných ampulek jsou opět slunečnicový olej a kyselina hyaluronová, takže to je vlastně botox pro vaše vlasy. A ještě tam jsou teda navíc ceramidy. A
Já už jsem to na vlasech měla v Praze. Na ošetření i dlouhých vlasů stačí takhle jedna ampulka. Dává se to na vlhký vlasy po umytí šamponem. Do vlhkých vlasů se to pak jakoby vmasíruje a nechá se to 5 až 15 minut působit a pak se to smije a máte vlasy po botoxu. A za sebe musím říct, že mám pocit, že ty vlasy jsou teďka takový opravdu jako zdravoučký, že jim to jednoznačně prospělo a až ten efekt, který teda jako zatím drží, pomine, tak budu opakovat. Takže takhle za mě k regeneraci, která opravdu funguje. No a poslední otázka v tomto videu, je taková jako trošku bonusová, jaké jsou trendy v roce 2020 a na to se mi dostalo odpovědi, že hlavně teda přežít. A samozřejmě těmi trendy pro rok 2020 jsem myslela vlasové trendy a bylo mi zodpovězeno, že to jsou pro letošní rok hlavně přirozenost, jemné tóny, a taky studené tóny, takže to mě potěšilo. Tak a to by bylo pro toto video všechno. Všechny produkty, které jste tady viděli, vám napíšu pod video. Další vaše vlasové otázky, které vás napadly během tohoto videa, mi prosím napište pod video. Diskuzi na téma vlasy si nechci nechat ujít a zároveň nikdy neodmítnu, takže děkuju za vaše dotazy nebo názory nebo tipy. A takhle by to bylo teda vše. Já vám moc děkuju, že jste si dívali až do konce. Budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím se mějte krásně a čau.